Jestli hledáte pronájem bytu v Nové Míčině, tak je tahle babu z jednička tady na ulici Vančeřova možná právě tím, co hledáte. Prostě dál. Říkáte na tento byt, zaujal vás? Jestli ano, tak mi ještě nezapište. Pošlu vám další informace a domluvíme se na prohlídce. Mějte se pěkně a těším se. Brzo na viděnou.